Dieser Wir haben dann sein oder genau. Das ist nicht die Hängzeitprüfung, genau. Ja. Ja. Meine Schwester, die jetzt bei uns 50 Jahre feiert, hat sie den Schau gewonnen. Eine Championess geworden. Ja. Mit einer Wertnote 7,9 insgesamt. Wir hatten 8 im Fundament. Oder in ungarischer Tutorial waren große Probleme, weil auch diese eine Hengstin in Babon eine Umstellung war. Gewinnt eine dreijährige Punkt für Hochschreitung weg. Keine externe. Das ist unmöglich. Robert Schmerer, alles. Ist Romba noch immer Geschäftsführer, oder? Ich meine nicht. Ich meine nicht. Von der Male. Male ist Romba, oder Babona, die Dame. Die Frau. Sie kann keine aber von der Male ist er noch Geschäftsführer. Wer ist Präsident? Oder? Dovolte mi, abych popřál vám všem krásný dobrý ráno zde v areálu v Duchovicích příležitost pořádání jubilejní 30. národní přehlídky koní plemene Šágia české národní přehlídky. Jsem rád, že se podařilo po 30 let udržet tuto tradici a jsem rád, že se dneska tady v hojném počtu můžeme scházet nebo sejít. A věřím, že to bude příjemná podívaná pro nás, pro všechny. Pro této příležitosti chci malinko zazpomínat, možná poděkovat. Je to již 29 let od doby, kdy byla uspořádána první česká národní přehlídka. Byla tedy dvoudenní, první den probíhala v areálu Řepčí Mlíkov, druhý den tady nedaleko v chovu pana Jiřího Jivci v Třepenicích. A od té doby, jak jsem již říkal, minulo 29 let. A na místě vzpomenu na ty, kteří, bez kterých to dneska tady nebylo, bez kterých jsme žádnou jubilejní přehlídku nemohli pořádat. Jmenovitě zmíním dlouholetého prezidenta, dnes zesnulého pana Otto Dlabolu. Proto právě on dostal úřadu svazu, neunavně vydával informační materiály, spolával lidí. Dalo by se bezkrátce říct, že byl osobnost číslo jedna pro tento svaz po dlouhá léta. Ale jenom musím také poděkovat chovatelům, členem Rady plemene knihy, členem předsednictva, kteří po dlouhá léta vykonávali tuto nelehkou práci, často neocenil, aby na někoho nezapomněl, tak nebudu jmenovat. Nicméně, toto příležitosti opravdu děkuji za sebe, za všechny dnešní členy svazu chovatelů šágeradských koní v České republice, že tyto naše předchůdci koně chovali a dovedli český chov až do dnešních dnů. Dovolte mi, abych představil několik osob, bez kterých to dneska nešlo. Hned v úvodu začnu Tomášem Slávkem, který se na věži, a nebude vidět celý den, který se postará o výsledkový servis, předvádění koní.
počítání výsledků. Mluveme slovem, a to dneska provede pan docent Miroslav Maršálek, tímho tady se srdečně vítám mezi náma. No a chtěl bych přivítat naše rozhodčí, bez kterým oceňování nebo posuzování úplně nebylo možné. Naše pozvání na dnešní výhledy přehlídku přijali, a je prosím tady dopředu, přijali rozhodčí dva ze Slovenska, jeden z Rakouska. Dovolte mi, abych je jmenovat teď představil a předal jim v úvodu malou pozornost. Vítám mezi náma pana inženýra Petra Gerezdyho. I s manželkou. Vítám mezi náma pana doktora veterinární medicíny Atila Kiše. Vítám vás. V neposlední řadě vítám rakouského pana koní, pana Franze Opperberga. Herzlich willkommen. Přeju rozhodčím příjemný den, příjemné pokoukání na krásné koně. A to bylo. Já děkuju a slavnostně zahájíme českou státní hymnou. Slavnostní průvod našich koní, plemenných, sportovních, aby doplnili toto slavnostní zahájení. Nein, der ist gar nicht. Kurz.
teraz koní, které momentálně vidíte v záhradním průvodu, na čele dobových uniformách. Přivítám pana Petra Bučíka a Patrika Perkička v sedlech, který klisem a na chvě, to je ta vepředu vpravo, a Niko, zničená milota. Šajer, jakožto rodokmenové plemeno, které má svoji historii v rakousko-uherských řečinech, hluboce zakotvenou. Tak to tematicky naši kluci pojali toto úvod. My za to děkujeme. Tam krásné rámy, které jdou za něma v zápětí. Tematický důvodu, plemeno hřebec Sonador, svoji jezdní Romanou Macovou. Plemeno je hřebec, který dosáhl rovinnosti SR ve vetrovosti. L. Dresdre, L. Veskovcí. Následují dva sportovní koně, Hedák, Hektor. Momentálně můj, který dosáhl nejlepší výsledků ve vetrovosti, co se týče Plemeno Žágar, co se týče České republiky. Startovala mistrovství Evropy, stala se mistrem České republiky. Opakovaně se účastnil závodu na 120 km. Vynikající sportovní vůň. Majitelé Janka Kropy, sedla jeho dcera Barča Kropová. Hned vedle něj mladý 6-letý vůň, pojel 11-6. Který je momentálně připravený do trvalosti a dosáhl výkonnosti NS 80 km s vírou, že se mu bude dařit dál ve sportovním životě. A dále důvodu na zasledují plemenné písmy, které uvidíme ještě v jednotlivých kategoriích, které možná nebudu představovat nyní. A
než se nám ještě připravíme kategorie ročního řepců, tak uvidíme čtvrtku podle našich jezdců koní do Bobovy Kvojovi. Tyto se omáme, že se na ně zapomněl. A o to, co se těší, je Jirka tam vyznává. Thank you.
Víme, že se nám úplně trošku zahřáli, tak už to začíná být trošku lepší. Že v tom plusu je lépe vidět pohyb těch koní, jejich prostor, rozdružnost. Vzhledem k tomu, že se jedná o jubilej, 30. přehlídku svazu chovatelů Šádi Araba, tak televize pro diváky televize EQTV. Takže předvádím dnešních koní i ukázka jejich jezdeckých schopností bude dosažitelná pro všechny zájemce o chov v České republice. Děkujeme za pěkné předvedení a můžeme.
že jsme se pomalu už dopustili do... A teď... jednotlivých kategorií šágia Arabů v České republice. Než jsem... jsem někde ve špatném prostředí a místy to je slyšet a místy ne. Než jsem nastoupí první koní, povolím si stručnou informaci o současném chovu šágia Araba v České republice, protože tento svaz byl první organizací založenou v České republice pro chov koní v roce 1993 a v roce 1994 se stal součástí mezinárodní chovatelské organizace International Shaggy Arab Gesellschaft, to znamená organizace, která zajišťuje, zastřešuje chov šágy arabských koní v celém světě. V současné době je novému roku bylo v České republice registrováno 911 koní plemen šágy arab, z toho je zhruba 350 písem, asi 29 dřevců, to ostatní jsou mladí koně a ročně se rodí zhruba kolem 25 dříba. To znamená, že je to perspektivní plemeno, které se neustále rozvíjí. V posledních 5 letech stouply počty koní šágy araba zhruba o 100 kusů. Takže je to plemeno, které je na vzestupu. Především díky tomu, že chovatelé, zájemci o těch koní pochopili, že jsou to vynikající koně s vynikajícími kvalitami, použitelní pro všechny druhy jezdeckého sportu. Teď už se budeme věnovat jednotlivým kojím a jejich posouzení. Takže začneme mladými dřevci, jsou to roční dřevci a pod číslem 1 je Hana. Po 25-22 Sakali 7 CZ z matky Obajan 5, 1 Haď. Je to příslušník rodiny CZ 974 Kutle, ale je rovná 18-10. A protože všichni rozhodčí jsou zahraniční, tak si můžu dovolit říct i majitele a chovatele, protože jinak na takovémto typu výstav se majitel a chovatel říká až po posouzení koně, až po odevzdání těch lístků jednotlivých rozhodčích. Posouzení teda probíhá tím způsobem, že každý rozhodčí samostatně zaznamená těch 7 hodnocených kritérií u jednotlivých koní, to znamená typ, pohled, výraz, exteriéru a kvalitu pohybu, kroku a kusu. A pak se ty výsledky sečtou a dá to konečný výsledek hodnocení koně. A výhodou svazu chovatelů šágy araba, který je prakticky téměř jediný v České republice, který tímto způsobem zajišťuje hodnocení koní, je to, že zve na tyto přehlídky zahraniční rozhodčí, kteří nemají žádný vztah
českým chovatelům koní, že teda tam nemůže dojít k tomu, co v některých případech se u koní občas objevuje, že se neposuzuje ani tolik kůň, ale spíš příslušnost toho koně, to znamená, či je ten majitel koně kamarád nebo není kamarád, to tady nikdy v žádném případě nezme, protože zahraniční rozhodčí nemají k našim chovatelům žádný vztah. To znamená, že skutečně posuzují to, co na koni vidí, a to posouzení objektivní, bez nějakých subjektivních názorů. První posouzený dřevec se postaví vedle tomu živému plotu, aby se mohl pěkně vyfotit, a nastupuje druhý dřevec, kohry a fas, narozen 26.3.21 v Horšovském Týně, potřeb si 22.39 Kuhajla a fas 1.cz, zvláštní kohry a týna, přísuší k rodině CZ23, 286, Simka Serin, 1782. Chovatelem je tady i majitelem Klára Víková, Bukové, Lepkovské týmy. Chovatelem prvního koně byla firma Sotiny Speed SRO z Rybné. Jsou na předvání dobře připravení, je třeba to nacvičit, je třeba týkoně to naučit, že teda i v cizí prostředí se mají chovat vstřícně, slušně a přátelsky, se spolupracovat s člověkem, což u arabských koní obvykle nebývá problém, protože arabský koní se obecně vyznačuje vynikajícím charakterem. Šági a Arab jako plemeno samozřejmě pochází z těch originálních plnokrevných arabských koní. Dneska je to čistokrevné plemeno, jehož původ se odkazuje zpátky k rakousko-uherským řemčínům, jako byla Bábolna, Mezehegeš a Radovec, kde byly tyto koně speciálně chovány pro potřeby rakouské armády. A Šágia se to jmenuje z toho důvodu, že rozhodující dřevec, který ovlivnil vznik tohoto plemene, byl dřevec Šágia, dovezen v roce 1836 do Bábolny, narozen v roce 1830 v Alepu, který se vyznačoval vynikajícím exteriérem, kostnatostí, mohutností, která je významně větší než u originálních arabských koní, a proto tyto koně byly vhodné právě pod armádu, protože originální arabský koní se pohybuje v kohoutkové výšce někde kolem 145-150 cm, a tady už se jedná o koně, kteří mají kohoutkovou výšku 155-160 cm, a jsou to koně, kteří unesou teda normálního velkého jezdce dneska, a pro armádu mohli sloužit především z toho důvodu, že unesli do rakouského stojníka, včetně teda těžkého sedla a včetně vybavení. To znamená, že ti armádní koně museli do těžký jezdec nosit 130 kg a museli se s tím pohybovat a museli být schopni urazit denně, samozřejmě po patřičném výcviku, kolem 100 km pro ně nebyl problém. Takže
této kvalitě potom ty koně samozřejmě pro tu armádu měly značný význam. Dřevcem číslo 3 je Sakla Lyserum 1, Jamil, narozen 21.3.21 v Nové Sedlici. Po osi 25.22 Sakla Lyserum CZ, zlatý kolor a jelikel, přísluší k rodině CZ 1.40 Lady Sarah, plnokrevná, která byla založena v roce 1850. Tady naznačuju, ta Lady Sarah byla anglickým plnokrevníkem, přesto založila rodinu u Šáhy Arabů. A chovatelem je paní magistra Čibarová a majitelem paní magistra Kateřina Kysela. Ty výsledky jsou špatně slyšet, bylo by lepší to říct jak víc na hlas. Můžete mi jenom dobře? Teď už by to šlo. Dobře, takže máme tady hodnocení. Sakla jedna, ty, 7, 7, 7, hlava, 8, 8, 8, krv, 7, 7, 7, tělo, 6, 6, 7, končetiny, 7, 6, 6, krok, 6, 7, 7, plus, 8, 8, 8, výsledná známka, 49,33 bodů. Zároveň ještě hodnocení řece číslo 2 na kolu na pás, který má ty 8, 9, 9, hlava 7, 8, 8, krv 8, 8, 7, tělo 8, 8, 8, končetina 7, 7, 7, krok 7, 7, 8, plus 8, 8, 8. Výsledná známka 54,33 bodů. Já bych si dovolil pro diváky ještě stručně vyjádření k tomu hodnocení. Všimněte si, že teda každý z těch rozhodčích to hodnotí samostatně. A můžete si všimnout, že v podstatě dávali všichni stejné známky v našem případě. To znamená, že to je jejich hokl, jsou to všechno zkušení chovatele koní plemene Šáhy Arab. A to jejich hokl je téměř stejné. Jenom názor na to hodnocení. Tak prosím všechny ty tři ročky k vyhodnocení tady před stan rozhodčí. Takže pokud máme hodnocení třetího koně, Yeah.
Vítěz je dekorován s úsměvem pro fotografa. Všimněte si, ačkoliv obecně se má za to, že většina šálí je v bílé barvě, když se nám tady sešla kolekce tří jedných koní. Takže ne každý arabský kůň musí být bílej. Poprosíme o čestné kolečko na pravou ruku a potlesk diváků. Tady si můžete všimnout, že zvlášť z hlediska toho pohybu toho prvního koně je to vynikající záležitost, takhle by se ty koně měly hýbat. Se vznosem, elegantně, pružně, plynule, vyhrá to na sloužení. Tak to má být. Ah,
Takže tady máme další skupinu, a to jsou Řeci ve věku 2 až 4 let. Vidíte, že tady už se jedná o koně vyspělejší, větší, větší a taky obvykle schopný lepšího předvedení. Samozřejmě je třeba brát k tomu, že se jedná o mladé řece, takže ten temperament už se tam začíná projevovat. A jak vidíte, u některých i sexuální choutky. Takže prvním předváděným řemcem této skupiny bude Bohan, narozen 26.4.2020 ve Frýdlantu, po 25.23 Umejan 6.cz z matky Kaja, příslušník v rodině CZ9.74 v Tifle, založené v roce 1810. Majitel vychovatelem je pan Petra Malá. Je to kůň číslo 4. Je velice obtížné, protože je běžnou záležitostí, že jako mladý ten kůň vypadá neuspořádaně, rozházeně, nesouladně a ty udělá krásný kůň, anebo naopak, že kůň, který v mladém věku vypadá souladně, obvykle už třeba málo naroste a nebo v dospělosti je rozházen. Takže tady už tam vyžaduje chtělost poskupovat. Souzení těch konů do objektivu. Poprosím Katku s kolečkem, aby se přiblížila k tribuně. Na tom menším trojúhelníku se kůň předvádí v kroku a pokud se předvádí na trojúhelníku, tak je to pro tu komisi značná výhoda, protože z jednoho místa vidí toho koně při pohledu ze zadu, ze strany i ze předu. Proto je třeba, aby ten kůň byl vychovaný, aby to měl nacvičen, aby teda ten vodič se s ním pohyboval pokud možno po rovné linii. A podobně v kůsu na tom větším trojúhelníku by měl ten kůň mít po rovné linii, buď zády, bokem, anebo hlavou přímo ke komisi. Vidíte, že správně jsou koně otáčeni na pravou ruku, to znamená od sebe.
a vodič musí být natrénován běh tak, aby těm koním stačil, což zvlášť potom u hřebců a u dospělých koní je obtížné, protože ten kůň ty nohy natáhne obytek. Co musí na tím běhat. A může nastoupit kůň číslo 2, nebo to znamená pořadové číslo 5. Tady se jedná o Bělouše Jerry Obajan 7, narozen 29.6.2019 v Vítkovicích, po řepci 2041 Obajan 7 CZ, z matky Kazal 15.6, příslušník rodině CZ 2081 Kohejlem DD 1885. To znamená, že se jedná o původní orientální typ rodiny. Majitelem i chovatelem je Petr Vohorská, živení z Orchovice. Já se do toho můžu vstoupit. Máme tady hodnocení 44 Boha. Typ je to 8-8-8. Posuzuje, se na něj dívá z jeho levé strany, tak kůň stojí rovně, levou přední nohou má mírně předkročenou a pravou zakročenou a u zadní nohou je to obráceně, to znamená, že ty nohy, které jsou váhny pod komise, jsou jako víc pod tělem koně a kůň stojí rovně s hlavou a krkem poseděla. To znamená, že skoro má to nacvičit, aby ten kůň věděl, že když se postaví mezi ty dvě bariéry, tak tam stojí v pozoru a nic ho může rozházet. Tady vidíte, že ten pohyb je velice zbužný, ale úkolem vodiče je umožnit tomu koni dostatečně prostorný pohyb, protože oni se dostali do prostornosti jak v kroku, tak v plusu. Stejně tak při potáčení v rozích toho trojúhelníku ten kůň musí být tak vychovaný, že jde teda vedle vodiče a v rohu zpomalí, vodič ho předběhne a zase se rozběhne. Thank you.
Pokud je vám předváděn, takže jako praktické ve volnosti, tak takovýmhle způsobem se předvádí běžně starší plnokrevníci, kde ale to hodnocení je trošičku jiné. A toho plnokrevníka se předvádí ty koně na běžných mezinárodních výstavách takovým způsobem, aby co nejvíc dokázali svůj temperament a svůj pohyb. To znamená, že kromě toho, že je volničko straší nějakým tím sáčkem na tušilce nebo něco takového, tak ještě obvykle diváci tam působí volnost a plaší toho koně a tak. Což teda u šáky a hlavně v Čechách není úplně zvykem. Tady je normální, že ten koní takzvaný na ruce, to znamená, že se podřizuje vedení toho rodiče a spolupracuje. Vlastně i to je otázka výcviku toho koně a na druhé straně je to ukázka charakteru těch koní, protože ty koně se to samozřejmě musí naučit, ale šáky a arab se vyznačuje tím, že má výkonnostní charakter a ochotu spolupracovat s člověkem, takže u takových koní není problém je to naučit, ale vyžaduje to toho chovatele zhruba 14 dní, 3 neděle práce před tou výstavou se tomu opravdu věnovat, protože i když ten kůň to umí v domácích podmínkách, tak to zdaleka neznamená, že když se dostane mezi ostatní koně, mezi lidi, teď hraje muzika, teď je v cizím prostředí, tak teď samozřejmě se ten kůň chová trošičku jinak. A je třeba s tím počítat. Pořadovým číslem 6 je Obajan II Odysseus, po vzorci 99 Obajan 9 z matky Persu, dieta 4 SK. To znamená, že matka pochází ze Slovenska, rodina CZ 1262, vypadnovost 1814 a chovatelem je inženýr Petr Gerezdy, majitelem inženýr Adam Zagora. Takže já bych tady měl hodnocení na hodnocení číslo 5 věry. Typ je to 8, 9, 9, 2, 8, 8, 9, 8, 8, 8, tělo 8, 8, 9, počítání 7, 7, 7, krok 8, 8, 8, plus 8, 8, 8. Mohli jste si všimnout, že pan inženýr Gerezdy, který je chovatelem tohoto koně, tohoto koně nehodnotil, že teda, aby nedošlo k nějakému projevu jeho zájmu o lepší hodnocení koně, tak se vzdal hodnocení koně a máme tady dámu, která trénuje na budoucího rozhodčího, takže ho zastoupila v tomto případě a koně zhodnotila sama. Úkolem je posoudit toho dřepce v klusu, ten pohyb se posuzuje v kroku a klusu, to znamená, že když ten dřebec zasválá, tak to není úplně dobře a je třeba se vrátit zpátky, umravnit a převést klusu, protože klus je významným způsobem pohybu jednak pro posouzení zdravotního stavu, protože v tom klusu jsou všechny ty zdravotní nedostatky vidět. Jednak z toho důvodu, že u arabského koně je klus prostorný, vznosný, elegantní, pružný, takže tady je třeba posuzovat klus.
U anglických plnokrevníků se například koně v kusu vůbec neposuzují, protože kus anglických plnokrevníků je krátký, drobitý a rozhodující pohybem je sval. Takže tady je to jiná situace. Tento způsob posuzování, kdy komise hodnotí koně takzvaně na desce, na místě a má dostatek času k tomu, aby si obešla koně ze všech stran, prohlídla se ho ze předu, ze zadu, z druhé strany, je velice užitečný, protože je dost času na to, aby komise posoudila jednotlivé detaily toho koně i jeho celkový dojem a celkové zezření. Protože to uvedení koně do pohybu v klusu musí být plynulé a v podstatě pomalé, když se rozběhne ten člověk příliš rychle, tak mu obyčejně vycválá. Takže třeba klídku pěkně pomalučku se rozběhnout a pak ten koně
pravidelně plivuje duše. Děkujeme, takže když se může postavit plotu pro fotografování. Se podílela i celá řada sponzorů, kteří poskytli buď finanční nebo materiální podporu této výstavě. Vidím ze seznamu, který jsem tady dostal, že je to ta řada sponzorů velice bohatá, tak já také v těch vězerách, když se tyto výstavy se mnou, tak vás s nějakým sponzorem seznámím, abyste věděli, kdo má zájem podpořit chov šrágy a rohu v České republice a jejich jubilejní 30. výstavu. První, toho tady mám, je Plavo, to je jednička na evropském trhu s krmivem a doplňky pro koně. Tato značka nabízí krmiva a doplňky pro koně prakticky všech věkových kategorií od narození až po seniorský věk a v současné době firma Pavo nabízí přes 30 druhů krmiv a široký sortiment vitamínů, minerálních doplňků. Svůj sortiment neustále vyvinuje, rozšiřuje a zdokonaluje, takže nabízí kvalitní krmiva i pro nejnáročnější zákazníky. Takže to je první firma, která obecně pečuje o zdraví a kondici koní, nejenom koní Šágy Araba, ale uvolila se k podpoře této výstavy. Tak, a já mám odvracení na toho řekce číslo 7, Easy Pass.
Musíme pochválit toho posledního pořadí, toho červího, protože to je normální chování vychovaného hrdce. Koní jsou obecně v České republice v posledních letech občas potíže. Dokonce to došlo tak daleko, že už asi před 15 lety Mezinárodní jezdecká federace rozhodla, že při dekorování koní po drezurních soutěžích se dekorování odehrává někde za rohem v pedoku a na představení už přijdou ty koně po dekorování, protože ty koně nebylo možné dekorovat, když k ním přišel cizí člověk, tak byli koně na zadních, což není normální. Můžete si to všimnout i na skokových závodech, které jsou častější, že je běžnou záležitostí dneska, že soutěžící se pohybují v prostoru a už neuvidíte to, co před 20-30 lety bylo běžné, že 10 koní stojí v řadě, 2 metry od sebe a dekorovaný udělá 3 kroky dopředu, dostane mašly a udělá 3 kroky zpátky. Tím už se dneska prakticky nesetká. Ještě by ještě si mám preskočit, to je pod tým podvězdy. Bude teď to posouzení šampionátu, to znamená, že nejlepší z těchto koní z obou kategorií bude vyhlášen šampionem těchto kategorií. Takže potřebujeme, aby se nám sem dostavil Goury Afas, to znamená kůň číslo 2 a kůň číslo 6, Obejan Bien Odysseus. Oni tak jako keby mali a nic nevidí, že čo se děje, prostě prostě jako je to nějaký nějaký magory, ale je to snažší. Třetí Ještě skoro za 2 hodiny, tak čekají vás, to je
Takže šampion této kategorie se stal hřebec číslo 6. Takže poprosím na věži, aby to zaznamenali, protože pak se bude na konci ještě vyhlašovat šampion výstavy, kde se všichni ty jednotliví šampioni z kategorii sejdou a bude šampion a rezervé šampion celé výstavy závěru ještě dne. Ještě poprosím, že se číslo 2 na dekorování. Perspektivního mladého předvádeče, který bylo směřovat k tomu, že zvlášť ti, kteří jsou tady poprvý, po druhý, po třetí s koněm, ty mladí, kteří se to potřebují naučit, tak aby si dávali záležet na tom předvedení koní, ten, kterého potom tady komise vyhodnotí jako nejlepšího, tak dostane dokonce dneska věcnou cenu. Takže mladý perspektivní předvádeč z dnešní výstavy bude oceněn. Tady bude hodnocení jednoduché, protože v této kategorii je jenom jedna klisna. Tu číslo 8 a 9 se odhlásili, takže je tady klisna číslo 10. Chainier, Fass, G a K a 1, 18 S a 1.5.21 v Horšovském týdně. Pohřeb si Kohejman a Fass, 1 se Z. Matky Jenny Joplin,
náležející k rodině CZ 7370 Moldoverin 1783 a majitelkou i chovatelkou je paní Klára Bíková z Voles. Když se komise dohodne na posouzení této klisty, tak vám představím dalšího sponzora, kterým je firma zajišťující krmiva a doplňky pro koně Nutrihorse. I tady, ono to asi bude obecně, jsou tato krmiva vyráběna pomocí nejmodernějších technologií a z nejkvalitnějších surovin. Nutrihorse nabízí ucelený sortiment krmiv a krmivých doplňků zase pro všechny kategorie koní. Obvykle tato firma nabízí řešení problémů zdravotní, které se mohou vyskytnout ve výživě koní. A představitelé firmy jsou přesvědčeni, že každý chovatel koní si v jejich nabídce, v jejich sortimentu vybere, že záleží na tom, jestli teda ty koně sportujou, nebo jestli jsou to koně takzvaných relaxačních kategorií, to znamená takzvaní spacíráci, na procházky, na turistiku, na odpočinek. A obvykle jsou to krmiva, které jsou velice dobře schutněné, takže tím koním to chutná. Firma Nutrihorse je tedy další firmou, která se uvolila sponzorovat dnešní výstavu koní Šáhy a Rav. Osm, 9, 9.
ešte raz, dobre, môžem poprosiť hlavne na tej dlhej stene, dobre? Skúsite ešte raz, hlavne na tej dlhej stene, aby ste nám ukázali, dobre? Lebo vy len akurát tam neukázali nič. Se postavit vedle živého plotu a přestoupit místa číslo 12, OBN 4, 4, OBN 6. Po řeci 25, 23, OBN 40Z, zpátky Kevin Metris, rodina CZ23 286, Simka Seri 1782, povatelým majitelem je Zdeněk Peter, horní Dubová hora. Současně předváděného koně, protože jste si mohli všimnout, jak ho pozorně sledovala po celou dobu, kdy kuň stál mezi bariérami a snažila se, aby jeho pozornost byla upoutaná na ní, aby kuň nic nevymýšlel, aby stál patřičně postaven. Ne vždy si je užitečné, aby ta hlava byla spíšná dole, teď to vypadá lepší než na hlavu nahoru. Je vidět, že když jste připravená, naučená. Děkujeme za předvedení. Kristo může dohrádku zatím. A prosíme, Kristo číslo 13. Nahrál 1, 6.
SH, pohřeb 1685, Latif 1 CZ, z matky Hagar CZ, SH 276, 74, 77, tady se jedná o rodinu CZ 590X, EV 1887. Chovatelem i majitelem je magistr Václav Kušár. Před sebou vidíme písničku Naha, jejíž otcem je z Ruska importovaný plnokrevný arabský hřebec Latif 1 CZ Modem, koho do České republiky přivezl pan Peter Reichmann, to byl velký milovník vytrvalostí do zpívů, odchoval na našem území mnoho plnokrevných arabských koní, dovezl velmi zajímavé plemenné hřebce. Jedním z nich byl otec této písničky, kterou právě před sebou vidíte. Hřebec Modem. Hřebec Modem se ve vytrvalosti vypracoval až na tříhvězdovou úroveň. Opakovaně byl schopen dokončit vytrvalostní závody na 120, na 160 km. Byl to velmi tvrdý kůň. Krátce působil v našem chovu šáky arabských koní v České republice. To byl pronajat do Francie, další informace nemáme. A to je velmi zajímavý perspektivní produkt, toto vidíte před sebou, písničku Nahar, pro ty, kteří hledají koně do vytrvalosti. Exteriorově pěkný koník, a jak jsem řekl, původově ze strany otce mimořádná sportovní výkonnost. Pro diváky televizního přímého přenosu si povedl, že jsme na 30. národní přehlídce koní Domeny Šágera v České republice z areálu ve Zduchovicích. Dohodnotíme jednotlivé kategorie našich koní dopoledne. Mladé hřebce, mladé písny, momentálně písny. Dvouleté budou následovat písně 3 až 4 leté,
poté bude šampionát, tady písem. Tady je podobně obědová pauza. Čekáme na hodnocení krističky náhle. Dostaví k dekorování. Poprosíme o zopakování pořadí. První místo druhé místo další kategorii, a to je skupina 5, kvízni 3 a 4 leté. Tato skupina už je podstatně bohatší.
protože tady máme květkový číslo 14, 15, 16, 17, 8. Takže poprosím tříleté a čtyřleté kvisty, aby nastoupili. Vypadá to, že jo? Dobré, dobré, ale zatím jsme vzdělali těch kvisel. Než se sejdou a než se sem dostaví, zase využiju příležitosti a představím vám dalšího sponzora, kterým je firma Decathlon. Je to francouzská rodinná firma s 25 prodejnami v České republice a jejím konceptem je mít všechny sporty zvaně pod jednou střechou. To znamená možnost přístupnit co největšímu počtu lidí sportovní aktivity. Decathlon si zakládá na inovacích ve všech odvětvích, kde působí. Má vlastní značky, ještě intenzivně pracují a vyvíjí funkční, jednoduchý a estetický krok nižší cenu, což je v současné situace výnosem. Jezdeckou značkou pro Decathlon je Fuganza, která si zakládá na bezpečnosti, kvalitě a designu. Vyvíjí i nový a testuje jezdecké vybavení, aby odpovídalo náročným požadavkům jak koních, tak jezdců. A cílem této firmy je přiblížit se nejenom k začátečníkům, ale i ke špičkovým sportovcům ve všech věkových kategoriích. Jak pro pokročilé jezdce, tak teda pro začátečníky. Dneska se zaměřují na to, aby splňovat veškeré bezpečnostní požadavky a požadavky Evropské unie. A už nám přichází představitelky tříletých a čtyřletých kvisel. Jsem 14 před sebou vidíte kvisu Senša, číslo 15, je Obajan 7, je číslo 16, Korsika, KA1, SNTZ. Číslo 17, Obajan 6-1. Číslo 18, poslední je Kohejlan, 14, 2, Julie. Komisi se představí kvist na Senša, K11, 15.2, narozená 17.5.2019 před Klášteří, pohřebci 13.42 v Kohejlan, 11.Z Split, z matky Kohejlan 15.1SK Šavánka. Rodina CZ 11131 Moldovery 1783. Chovatelem je paní Zuzana Prokopová a majitelem inženýrka Veronika Berková. Kvista velice pěkně trpělivě stojí, předvádějící cíl lída, akorát i moje by měly být trošku obráceně, tak je to lepší, výborně.
mělo vypadat předvedení koně na desce. Jak již bylo řečeno, pojedí se nám tým Estička Senša. Otcem této písně je ve vytrvalosti prověřený hřebec pohybu 11 CZ Split, který dneška působí u Brna komu paní zajitelky paní Spurné. Hřebec Split dál v kovu již i plemeného hřebce, on se jmenuje Šenko Kalif, byl licentován ve štábu Maura, je to 4 lety, působí v kovu šági arabských koní v Německu. Mezi jinými vyhrál šampionát mladých hřebců na výstavě v Bábovně, vyhrál šampionát mladých hřebců na České národní přehlídce v Martinicích v roce 2017. Řeč je stále o hřebci Šenko Kalif, což je polobratr Vladimíra Klisny. Vladimír Klisna je z matky pojedná 15-letá šamanka. Pana koně, kterého před sebou vidíte, je mohlo označit za obou stranného Kohelana. Jak se strany otce, tak se strany matky. Matka je po hřebci Kohelan 10 CZ Jas, který dlouhá léta působil pana Antonína Konečného Veselý na Moravě. Otec to písny Kohelan 11 Split dosáhl výkonnosti ve vytrvalosti stupně ST a mnoho let se účastnil v soutěži v tomto sportu. Klisnu Obajan 7-2 po řepci Obajan Pagát, který působil u pana Petera v posledních letech a z matky Pici CZ SHA 361. Pici je po černém bábolenském řepci Obajan 18 Batan a za zmínku stojí, že tato Klisna za svůj život již stihla dát 3 plemenné řepce, což jsou polobratři předváděné Klisny,
Málo které tisně v našem kolu se podaří tento kousek, aby tři z jejich synů dosáhli toho, že jsou zapsáni do plemenné knihy jako plemení řepci. Matce předváděné k tisni se to povedlo, tisně pici. Já jenom zmíním, je to řebec Omean Magreb, jeho potomstvo jsme už dneska viděli. Řebec působící na Slovensku Kemír 9 SK a řebec, který momentálně taky působí na Slovensku, Gazal Gorio, který byl importován z Francie, braný řebec. Takže to jsou tři plemení řebci, polobratři, předváděné k listy Omean 7-2. Vystupuje písma Osiba, Kráľa 1.10.2. Konzulci 2.29 Prohrán a vlastně 20.10 Orkán z matky Toshiba. Jedná se o rodinu Cezer 1363 Faride, 9.18.28 a majitelem i chovatelem je Roman Blk. Komise hodnotí kodě číslo 16, písku Orsiba, po řebci Mojelan Apas 1CZ. Je to vraný hřebec, který již několik let působí v chovu paní Likové. A nám zrovna předvádí koně, kterou před sebou vidíte. Uvidíme, nebo viděli jsme ji víckrát, ještě ji možná uvidíme. Hřebec Orkán, vraný hřebec. Pochází ze slovenského chovu. Farmy Díret, Alamenová, jeho otcem je plnokrevný hřebec Makran B. Matka Kohelanka. Dneska jsme už viděli více potomstva po tomto hřebci. Myslím, že ještě uvidíme. Matka Tosiba, matka předváděné klísky, je to klísna Tosiba. O vlastně vraném řepci Kassel Hill 2CZ, který vlastně dlouhá léta působil v chovu paní Pichlíkové v Jižních Čechách. Zanechal mnoho potomstva na českém území. A to zajímavé řepce hlavně pro ty, kteří se snažili odchovat černé hříbě, černýho koně. I toto může být preference chovatelů. Černý šák je arat. Matka po černém řepci, otec vraný, no ale dceručku vidíme s tou hnědku.
Ke Graníku je třeba si nedělat přehnané naděje, protože Graníka má obyčejně jiný názor, než se představí volatelů. Braných koní obecně populace je kolem asi 3,5%, takže je to docela zásnost. A ne každý kůň, který je popsán jako braník, je ve skutečnosti braník, často se jedná o černého hnědáka nebo černého hrdáka. Takže ne vždycky jako se musí povést, místo braná barva je recesivní, to znamená, že ne vždycky ta dědivost je úspěšná. Další písna, která se nám představuje, je číslo 17, povel 6. Narozená 9.4.2019. Pohřeb si 2523 obojan 6 CZ Magreb z matky Rába CZ RHA 371 po obojan 18 pochází z Maďarska. Příslušník rodině CZ 2215 Moldavery 1782 a vlastně chovatelem a majitelem je zde Petr Holmbergová Hora. Hodnocení kresný číslo 16 prosím. Je to typ 7, 2, 8, 9, 8, 3, 7, tělo 7, 8, končetiny 7, 6, 7, krok 6, 6, 8, plus 7, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7,
Místa, kterou před sebou vidíte, je dcerou Kristy Rába, jak už tady zaznělo. Rába nám v roce 2014 vyhrala celonárodní přehlídku, stala se šampionkou přehlídky v Pardubicích tehdy. Místa, kterou máte před sebou, se v loňském roce zúčastnila mezinárodního šampionátu ISG, který byl pořádán příležitosti 100 let založení národního hřebčína v Tekočankách. Na tomto šampionátu nejdříve vyhrála svoji kategorii volety klisen. Poté se stala rezervní šampionkou mladých klisen. Úspěšně reprezentovala se svou majitelkou paní Marikou Peterovou náš chov, náš český chov. Byla velmi, velmi vysoko a hodně hodnocena na tato mezinárodní přehlídce. Často není tak komplikované nebo složité vyhrát nějakou cenu na národní přehlídce, zvláště když se účastní třeba v kategorii méně koní. O to cennější je pak nějaké mezinárodní vítězství, kde se opravdu často scházejí hodně kvalitní koně. A tato klisna v té mezinárodní konkurenci velmi dobře obstála. Poprosím Kristu, číslo 18. Osm, 59, 33, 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
Krista číslo 18 je Kohejlan 14.2 Julie, narozená 11.5.2018 v Praze. Pohřeb si 1759 Kohejlan 14.7 Sagan z matky Julie Garland CZSHA 427. Náležit rodině Mordoverin 1783 a chovatelem a majitelem je Jan Revaj. Julie, Kohejlan 14, CZ, Sagan. Doposavat zanechal na českém území 5 hřívat, pro mě je Šágy Arab. Je to tmavý hněrák, je to syn z Německa importovaného hřebce Kohejlan 8, CZ, Kerim Paša. A ten byl synem, nebo je synem, byl synem, než je kopečanského plemeníka, kterého v našich úvadech známe označení Kohejlan 2. Hlavý hněrák, svůj výjimečným exteriérem, krátce působil v Řepčině, v Topolčanech na Slovensku a poté odprodal do Německa, kde zanechal kvalitní potomstvo. Po letech se do České republiky dostal právě otec jako písny, pardon, dědeček jako písny. Pojela 8 CZ Kerim Paša a nechal plemeného hřebce Kohejlan 14 Sagan a to je jeho dcera. Jině Kohejlan byla na českém území v 90. letech poměrně dobře a jině zastoupená. V poslední době jsme rádi viděli nějaký kvalitní pokračovatele hřebce jině Kohejlan. Není mnoho. Takže máme zhodnocenou poslední kvíznu této kategorie. Takže zbývající kvízny se sem mohou pomalu přesunout na vyhodnocení. Danke. Was wir haben. Danke. Danke. Das ist immer danke sagen, ja? Das haben. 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 Plus 7, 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
že nyní můžeme konečně učit pořadí. Na prvním místě se umístila Lisa číslo 17 Kobaja 6-1. Druhé místo obsadila Lisa číslo 15 Kobaja 7-2. Třetí místo má Lisa 18 Kobaja 2-2. Čtvrté místo Lisa číslo 16 Kobaja 2-2. Páté místo Lisa číslo 14 Prosme Kristine, ať se nám přiřadí vykonování pořadí, jak bylo přečteno. Na prvním místě, já se to pokusím zopakovat, přišlem 15, se obajem 6-1. Tak nemáme kontaktu. Chovatele, majitele, pan Petr Zdeněk, předvádí paní. Na druhém místě místa s číslem 15, Obajan 7-2. Taky zbude jiného chovatele, majitele, Kořepci Obajan Pagát. Třetí místo místa s číslem 18, Kohelan 14, Olečka 2 Julie. Na krásném pátém místě místa číslo 14, Senša, jsem říkal již, trvání toho zbana Kojelanča. Pěkná kolekce, mají písem, perspektivní kolekce pro další chov. Chovu koní všechno to má dlouho, tady jsou kuřata, prasata, to je poměrně rychle. Tady ten mezigenerační interval je dlouhý. Nicméně před sebou vidíme perspektivu dalšího chovu v českém území. Malé písně 3 a 4 leté. Po dekorování prosíme krásné česné kolo prodloužené kusu. Věřím, že bude na to koukat. My ho odměníme potleskem. Následovat bude šampionát mladých písem, to znamená šampionka ročních písem, šampionka dvouletých písem a šampionka, kterou máme teď před sebou na českém kole, písná má čest jedna magrita, tam zůstanou pro vyhlášení šampionky mladých písem, šampionky to bude Šáňa a mladých písná. Děkujeme za krásné české kolo, zůstane nám tady vítězka tříletý, písem a poprosíme vítězku volety a vítězku ročí písem. Zvláštní a
Bubara 6-4. Vidíme před sebou šampionku, tříletý Klisen, dceru Řepce Magreb, toho jsme už dneska zmiňovali, Jenák, pohodcího Maja Osěk, z matky Pici, to už taky tady dneska má řeč, za ní polosestra, po stejném pohodci, opět po Majan 6CZ Magreb, matka z Maďarska dovezená, Mariška Klisna, Kemir Metriš, a tady vidíme, že dokázala dát krásnou dceru vítězku volený Klisen na naší úplně 30. národní přehlídce. Koní, Lemene, Šatňa, Arak. A za nima, nebo před nima, tak je to těžko posouditelné. Roční Klisna, číslo 10. Šenery, čtu to správně, věřím. Činajere, Alfas. Vítězka, roční Klisen, pořebky, Kuhela Kapas, Rané Hřebci, matky, Žaní Zdoplin. Poprosím rozhodčí, aby nám vybrali šampionku Marie Klisen. A tím tam ukončíme kategorie mladých koní, mladých hřebců, mladých Klisen. Bude nás sledovat obědová pauza a poté zahájíme odpolední program Plemeny Hřebci, budeme následovat kategorie Plemeny Klisen. A nyní vybíráme šampionku Mladý Klisen. Máme tady tři. Takže komu se nám vybere šampionku a rezervuje šampionku Mladý Klisen? Máme tady tři kandidátky. Roční tisku. Co to jméno zapomněl? Chinery? Chinery! Opas. Tato se zlupuje krásný jméne, které neumíme přečít. Chinery, opas, roční šampionka. Zvaní, máme tříletou šampionku, pořebci Magre, Pobajan 6-1. A zvaní, s panem předmatičem, tak to nějak identifikujeme s číslem. Manát, když šatěta dvouletý písem, s matky Kemi Metriš, po stejném Řepci jako tříletá šatěnka. Takže komise nám rozhodla, rezervuje šampionko, mladý píseň na naší jubilejní 30. národní přehlídce, plemene Šádě a Rab. Se stala dvouletá Klisna po hřebci Magreb s Kemir Metriš a šampionkou mladý Klisen, její polosestra Oban 6-1. Po stejném hřebci z matky Rába. Prosím Klisne, aby se postavili k dekorování. Thank you.
Takže jak jsem mi řekl, dopolední program kategorii mladých koní nám tímto končí. Pojďme vyhlásit obědovou pauzu hodinovou. Já vám máme podjedné 12.30. Další program začne zde ve 13.30. Věřím, že počasí povolí. A začneme kategorii plemených hřebců. Takže teď je obědová pauza, občerstvovací pauza. Do 13.30. A tím děkuji za pozornost. Tak.